Tak já vás zdravím, jsem zase na krátký vycházce na Amury. Video začnu takovýmhle pohledem na tu vodu, samý rákosí, takže doufám, že se něco povede. Já jdu teď tamhle dozadu vedle pláže, tam jsou takhle břízky, taky rákosí, a jdu zkusit Amura z hladiny. Tak zatím čus. Já jsem na místě. Mám všechno připravené, kdyby ten záběr od toho Amura přišel. Abych nebyl překvapený a nechystal to na poslední chvíli, tak potom vám ukážu ve videu, jak to tady mám připravený, abyste, když vám ten záběr opravdu přijde, tak abyste nic nechystali na poslední chvíli, tak musíte mít určitě připravené nějaké osvětlení prostě na tu rybu, abyste to mohli dobře nafotit, dobře natočit. Nějaká ta podložka určitě, podběrák po ruce. A to je asi tak všechno, protože jo, mám tady i vážící sák, kdyby se náhodou povedla nějaká fakt lepší ryba, abych si ji mohl i zvážit. A to je asi tak všechno. Z těch věcí samozřejmě nějaký dobrý foťák, stačí samozřejmě telefon. Dneska ty foťáky v tom telefonu jsou dost kvalitní. Takže jsem fakt dneska jenom na lehko. Přišel jsem sem na podvečer a budu do půlnoci. Mám oba dva pruty na rohlík. Zkouším teda Amura z hladiny. Budu to tak nějak přehazovat po hodince, ten rohlík, když ho tam dobře napíchnete, tak tam vydrží dost dlouho. Takže až se setmí, tak pak natočím ještě nějaký video, jak to tady mám teda připravený, abych nebyl při záběru zaskočený a mohl třeba i dobře natočit zdolávačku. Když se mi to všechno podaří, tak a přijde ten záběr, tak by to mohly být celkem pěkný záběry. Taky něco kolem půl devátý. Já se samozřejmě snažím být u té vody už úplně v klidu na ty Amury. Krásný západ slunce. Je to ve vodě a čekám, že se to se setměním rozjede. Jsem letos asi po třetí takhle na těch Amurech z hladiny. A vždycky se mi povedli dva kapříci. Jo. Byli to teda dorostenci, ale byl to záběr, tak já doufám, že do třetice se povede nějaký ten Amur. Protože bych si ho samozřejmě moc přál. A dneska je úplně klidná hladina teda. Kdyby se tady vedle nakoupali na pláži, nevím, jestli to slyšíte, ale kopou se tady lidi vedle ještě. Takže to potom úplně uklidní. Tak by nějaký ty Amuři tady mohli sem najet. Je to tady samý rákosí vlevo i vpravo. A převážně tady z těch míst se ty Amuři chytají. Tak já se zase přihlásím, až bude něco zajímavého. Takže je něco kolem 4:40 a já vám teďka ukážu,
jak ten rohlík dávám. Samozřejmě je spousta způsobů, jak se dá chytat z hladiny, jo. Ale já to prostě mám takhle, mám tady smotaný rohlík do takové ruličky, mám na tom takovou gumičku, bude dobře vidět, a ten háček píchnu, prolíknu ho skrz a vlastně ho píchnu pod tu gumičku, takže to pak ve vodě pěkně visí takhle a ten háček je tam pod tím pěkně schovaný. Takhle to plave prostě na hladině, jo. Tak a abych s tím trošku hodil, tak na takovou smyčku dám kostkový cukr, ten se rozpustí, smyčka se uvolní a rohlík krásně plave na hladině. Tak já to tam jdu poslat. Takže je právě 10 hodin, já to mám takhle proti na kyblíku a svítím si takhle červeným světlem, doufám, že to ty amory nějak neplaší, svítím si takhle pod těma bobinama. Jsem to přehodil, je teda 10 hodin. Teď jsem měl jakoby nějaký potah, ale myslím si, že to bylo od kapříka. Tady mám takhle před vodou světlo a stativ. A takhle bokem mám tady připravenou vidličku na světlo. Podložku s vážícím sakem. Takže já doufám, že se nějaký ten amur na břeh podívá. Jinak je to takováhle nádhera pěkná. Je moc dobře vidět, jak to prostě na vodě žije, takže ty ryby tady jsou. Jen aby to nějaký amur zobnul. Tak jo, jdeme čekat dál. Tak je asi 11:30. Ty jsou samozřejmě ještě ve vodě. Já jsem zatím záběr žádný nedostal. Nedostal jsem záběr dneska ani od kapříka. Ale samozřejmě ještě 30 minut ta šance je. Takže já doufám, že by to nějaký mohl zobnout. Zhruba asi kolem 11 jsem přehazoval oba dva pruty. Takže ten rohlík tam do půlnoci vydrží. Takže nechám to tam do půlnoci, to uklidím a pokud se nic nestane, tak bych se chtěl zítra jít znova a zkusit toho amura odlovit zítra. Tak jo, já se ještě pak přihlásím, až budu odjíždět. Takže máme zhruba 1:45, já mám zbaleno a pádím domů. Mám toho takhle pomálu, když jdu jenom nakrátko. Podložka, vážící sak, stolička na sezení. Tamhle nějaký kyblík, v tom mám rohlíky,
váhu, metr, baťužek na záda, kde mám nějakou svačinu, pití, světlo, obal s prutama, podběrák. Takže já to teďka nahážu na sebe, mám to asi půl kilometru na parkoviště. Záběru jsem se už nedočkal, ani od kapříka dneska, ale nevadí. Dneska je čtvrtek a zítra bych chtěl znova večer, má být přes den teplejš, takže i večer má být teplejš, takže bych chtěl sem zítra zase jít a pokusit se nějakého toho amura odlovit. Takže jde se nakládat a jedeme domů. Takže já jsem v autě, jak jsem říkal, tak záběr od amura se nedostavil, tentokrát ani od kapříka. Já to mám asi zhruba 20 minut domů a zítra budeme pokračovat, takže dobrou noc a zítra se uvidíme. Čau.